A právě ve Zlíně vyvrcholil příběh nového rodinného zábavního parku manželů Valáškových, který začal v Německu. Ten nápad postavit tu halu tady vznikl tak, že jsme uvažovali, jestli se ze zahraničí vrátíme domů, a byl to vlastně jeden z důvodů, že jsme si říkali, bylo by to pěkné něco takového tady zbudovat. Taková centra tady nejsou obvyklá a já, protože jsem povoláním pedagog, tak jsem si říkala, že se to i hodí k mé profesi. No, my jsme samozřejmě pro ten projekt hledali, kde ty peníze vzít, a shodou okolností právě v tom Německu, kde jsme bydleli, proběhla sdělovacími prostředky zpráva, že spoustu peněz Unie Evropské jde do těch chudších regionů východní Evropy, a byla tam zmínka i o Česku, takže mě to zaujalo a hledal jsem na internetu, o co vlastně jde, až jsem narazil na stránky přímo regionálního operačního programu, dokonce Střední Moravy. Tak jsme se obrátili přímo na úřad regionální rady a tam byli velice vstřícní a ochotní nám pomáhat. Dokonce s jejich pomocí ten projekt určitým způsobem byl přepracován a taky nám bylo doporučeno, abychom si našli agenturu, která nám pomůže se zpracováním žádosti. Celková investice tohoto projektu byla přes 70 milionů, z toho jsme dostali přes 23 milionů. Bylo to tenkrát 60% předpokládané celkové investice, která teda byla vyšší nakonec. Podávali jsme žádost v půlce roku 2008 a peníze přišly v podstatě na začátku 2009. Investice manželů Valáškových byla dost vysoká. Co vše tedy za tyto peníze pořídili a co svým zákazníkům nabízejí? Využíváno je to hojně, zatím hodně samozřejmě z Zlíňáku a z okolních měst, ale náš projekt chce dosáhnout více a dosáhnout toho, abychom přitáhli sem do Zlína turisty z krajů, dokonce i třeba zahraniční turisty, proto je součástí zábavního parku i hotel, wellness zařízení, restaurace v létě, pak se chceme napojit tady na cyklostezku s půjčovnou kol, inlineových bruslí a spolupracovat s místní zoo a třeba s filmovým festivalem, a doufáme, že to opravdu přitáhne hodně turistů.